ty si lehnu. Takže jak pohnete hlavou, tak on to tam bude svít. Neříkal nic zatím. On jenom, abychom se tady podívali zatím. Společně s naším průvodcem se spouštíme výtahem do hloubky 40 metrů. Chodbou kolem důlních vozíků, podél potrubí se vzduchem a vodou, vcházíme dál hluboko do nitra země. Se nacházíme v Břidlicovém dole a Břidlice to je usazené mořské bahno. Vznikla zhruba před 350 miliony lety. Jsou to usazení. No. Život v této dávné době nám přibližují fosílie mnoha živočichů a rostlin. Na dně Karbonského moře se postupně usazovaly jílovité vrstvy. Dno bylo velmi neklidné a měnil svůj tvar neustálým prohlubováním a změlčováním. Těmito horotvornými jevy, působením tlaků a teplot, došlo k proměně, tedy metamorfóze jílů v Břidlici. Břidlice se těží asi tím způsobem, že se vyrazí chodba v tom ložisku, že ta chodba má zhruba 2,40 m. A v délce 25 metrů se ta chodba vyzvedá do výšky 6 metrů. To nám vznikne prostor, který má 25 délku a 6 metrů výšku. To se obvrtá a zestřelí. Že? A tím způsobem se do toho boku jde až 10 metrů. A jak se ten materiál vybere, tak se pokračuje tím způsobem, že se v rohu veme a vyzvedá znovu ta komora zase na výšku 6 metrů, založí se spouště, že, a může se jít do výšky až 18 metrů. Ražení a těžba důlních děl se od dávné minulosti příliš nezměnily. Při komorové těžbě ke kladivům a majzlíkům navíc přibyly vzduchové zbíječky a vrtačky, které usnadňují práci havířům. Jak se to navrtává? Tak to v stěnu. Postaví se žebřík podle výšky, že? Vytáhne se tam vrtací kladivo a vrtá se to na zhruba 80 cm. Zhruba těch 25 metrů se vrtá asi kolem 112 děr, asi celkem. V dopravě a nakládání se také využívají vzduchem poháněné nakladače a lokomotivy. Vytěžené břidlicové desky putují výtahovou šachtou na povrch. Tady se z nich štípáním vyrábí tenké tabule, tlusté 6 až 8 mm. Ořezem s pomocí šablony vzniká moravská šupina. A toto je ukázka, jak se pokrývačská břidlice vyráběla v minulosti. Silnější kusy se dále třídí a opracovávají řezáním na obklady a dlažby. Ale vraťme se zpátky do hlubin. Náš průvodce nás tentokrát přivedl dlouhými chodbami až k těžkým ocelovým vratům. Změna teplot způsobila zamlžení kamery.
Voňavý les, břidlicové haldy, klikatá moravice v hlubokém údolí. To je místo skrytých, nesčetných důlních děl. Břidlice se na severní Moravě těží od druhé poloviny 18. století. Koncem 19. století se těžba povrchová přenesla do hlubinných komorových dolů. Pomocí kladívek, mlátků, střelného prachu a lidského úsilí vznikají neuvěřitelná podzemní díla. Klenuté štoly, vyzdívané šachty a těžební komory doslova provrtávají skrz naskrz hory nad řekou. V některých dolech vznikaly z komor podzemní dílny a na povrch se pomocí vozíků a výtahů dostával finální výrobek pokrývačská břidlice. Na přelomu 19. a 20. století dosahuje výkonnost výroby až 2 miliony metrů čtverečních krycích ploten ročně a na dolech je zaměstnáno přes 2000 pracovníků. S využitím nově vznikajících železnic se vytěžená břidlice vyváží do celé Habsburské monarchie. Úzkým otvorem vstupujeme do Polakovy štoly. Pod nohama nám protéká voda, z tajemné tmy proudí chladný průvan. Temnou štolou pokračujeme dál, hluboko do stařin. Chodba se proplétá pod zemím. Náhle se ocitáme na křižovatce chodeb. Usedneme pod mohutným portálem a nasloucháme tiché vodní hudbě. Po chvíli meditace pokračujeme dál. Náš průvodce zavelí vlevo. Procházíme chodbou vystavěnou z malých placatých kusů břidlice, podobající se gotické klenbě. Nad námi se vrství tuny a tuny hlušiny. Dřevěná stará výstuž je úplně zhnilá. Místy se už rozpadá a válí na podlaze. Míjíme několik štol křižovatek bludiště. Některé chodby jsou částečně zavaleny. Po delší době bloudění úzkými chodbami se nám prostor otvírá. Stojíme ve více než 100 let starém těžebním prostoru. Komora dlouhá snad 100 metrů nejde dosvítit ani naším silným halogenem. Pokračujeme těžebním prostorem dál. Je vidět mnoho důlních staveb. Komíny, jimiž se spouštěly vytěžené výrobky z těžebního prostoru skrze hlušinu. Toto je pohled ze spodní části, tedy z přístupové štoly. Ve stěnách lezního komínu, který sloužil k přesunu pracovníků, vidíme zbytky povalů podlah v patrech. Ty byly propojeny dřevěnými žebříky. Strouchnivělý žebřík sahá do vyšších těžebních komor. Přístupová štola, kudy se za pomocí vozíků břidlice odvážela. Vše je vyzděno z břidlice. Celý prostor vyzařuje zvláštní energii. Za každým kouskem kamene je vidět těžká lidská práce. Přes zbytky pražců kolejiště procházíme k východu. Svírá nás zvláštní pocit. Důl Lhotka je posledním činným břidlicovým dolem u nás. Posledním živým důkazem 300 let staré lidské činnosti na Nízkém Jeseníku. Důkazem těžké a namáhavé lidské práce, jenž byla obživou místnímu obyvatelstvu. Zdejší lidé doslova holýma rukama proměnili charakter krajiny v
obrovskou zahradní skalku. Tato činnost navíc na sebe navázala řadu vědních oborů a přispěla tak k lidskému vědění o vývoji našeho života a planety. Na více než 300 milionů let starých deskách, vynesených z hlubin, nalézáme otisky naší dávné minulosti.